Čau, my vás tady zdravíme ze SkyTeam.cz u dnešního úvodního videa na kanále Online Gamers a dneska je to ze hry Goal United, takže můžeme se to pustit. A přepnu, dám na to. Ještě ne. Můžu mluvit. OK, takže jak asi víte, tak hra Goal United je fotbalová a je to dobrá hra a nevím co. Víš jistě, že to natáčí? Jo. Dobře. Proč? Tak jenom, já se ujišťuju. No, a u toho videa vás chceme přesvědčit, ať dáte odběr. Sdílíte nás. Tak super. Že jo? A dneska je to, jak jsem říkal, tedy video z Goal United a Goal United je fotbalová hra a vysvětlíme si, jak vlastně Goal United, co tu musíte udělat a co znamená. Takže karta domů, tam toho moc není, tady jenom přehled, to je vlastně, kdy hrajete zápasy a proti komu, takové přehledné jako přehled událostí. Osobní data, toto jsou kraviny, jo, toto si nemusíte tím zabývat. Dále co tady je tady klub, kontakt, to je vlastně jako kdyby jméno vaše, jak jste zajmenoval, toto je o ničem. Dále tady stadion, to je důležitá věc Goal United, tady vlastně si stavíte jako kdyby různé pozemky, ne pozemky, ale tedy jakože tribuny a tak dále. Nemocnice, no a tak dále. potraviny, dresy a... Vlastně tady, když na to kliknete, tak můžete například koupit tady za 570 000 tribunů, kapacita 4200, stojí to 570 000 a takhle. Dále tady trh s přestupy, tady vlastně kupujete hráče, čím lepší, tak čím vlastně drahší ten trh s přestupy, tak tím máte lepší hráče. Parkoviště to je vlastně, abyste mohli mít fanoušky na stadioně a čím větší kapacita parkoviště, tak tím větší kapacita na stadioně fanoušků. Nemocnice to je vlastně, že když například se váš hráč zraní, tak se vám rychle celý uzdraví, když máte nemocnici. Toto je tréninkové území, tady vlastně můžete trénovat, buď v hale, když je kosa, anebo venku, když je teplo a pěkně. Dále je tady bufet, to je vlastně, že... Bufet, normální bufet, no. Dále je tady tedy ještě malá prodejní budka, tady vlastně to je vlastně fanshop, prodáváte zde dresy a tak dále a tak dále. Toto je dorost, tábor vlastně mládeže, to je jako dorost a vlastně tady si můžete vychovat vaše vlastní hráče, jaké chcete, fakt, takže to je dobré. Tady vlastně ty věci do fanshopu vyrábíte, to je vlastně menší závod se to jmenuje, je to továrna. Tady je potom vlastně další, to je stejné jak ten autobusová, teda to je stejné jak parkoviště a také jde tu hlavně o kapacitu lidí. Tak to by asi mohlo být všechno. V jarmarku můžete kupovat, vlastně střílet karty, losovat a tak dále a tak dále. Okay. Dále tady je, počkat, jsem ještě neprošel všechno. Dále tady je merchandising, to je výroba těch věcí. Zaměstnanci, tady vlastně zaměstnáte lidi, kteří chcete, ať pro vás vykonávají práci. Dohromady jich je 10. Hlavní trenér, trenér brankářů, fitness trenér, doktor, RP manažer, asistent trenéra, trenér dorostu, trenér psychiky, fyzioterapeut a finanční poradce. Vlastně můžete si to najmout jak chcete, 64 či 64. Čím lepší kvalifikace, tak tím lepší bude vykonávat svoji práci. Jo. Sestava, to nastavíte sestavu, jako kdyby na váš tým, na ligu. Přestupy, kupujete hráče a dorost, to je to, vlastně to jsem říkal, to jsem na to nechtěl kliknout, hráč. Dále je tady zápas. Sráč, to jsem nechtěl kliknout. V zápasech máte oficiální zápasy, to je přehled, jak jste kdy hráli. Všechny zápasy, to je zápas, které budete hrát, výzvy, tady můžete hrát nějaké přátelské utkání. Tisk, tak to můžete napsat tisk, jako jak váš tým hrál. Noviny, to je přehled toho, jak jste hráli, kolik procent jste drželi míče a tak dále. Přímý přenos, to je vlastně, tady můžete sledovat ty zápasy. Když třeba máte zápas, nevím, FC Baník Ostrava nebo Šakalínama, tak tady vám to píše vlastně, jako co se zrovna děje na hřišti. Dále tady kariéra, to je vlastně jaký jste level, úspěchy tady, když uděláte třeba, vy porazíte někoho 5-0, tak vám to připíše úspěch. A pořadí, to je vlastně jaký jste pořadí v lize, teda v Česku, anebo mezinárodně. Cíle v sezóně, to vám ukáží, to je dobrá věc, co vlastně založili nedávno. Tady vlastně můžete si nastavit třeba, dějte se, nevím jak to, tady zrovna už mám nastavené, takže mi už to nepůjde, ale můžete si to nastavit třeba, že postoupíte do 6. kola poháru a pokud se vám to podaří, získáte 3 miliony, což je super a to je
tady. Karty, tady vlastně máte karty. Karty slouží k tomu, abyste vlastně dal pokyn hráčům v poločase a jak mají hrát. Třeba ať mají dát do zápasu více energie, a nebo i na tréninky jsou karty, ať se tomu více věnujou a tak dále. United to je, jako kdyby toto je top týmy, to je, že budete hrát třeba proti Manchesteru City. Když vyhrajete, získáte speciální pohár a získáte tím pádem i vlastně lístek do tomboly, abyste mohli zajet na skutečný zápas Manchesteru City a nebo jakéhokoliv týmu. Debil. Pořadí, to je pořadí v United lize, 1-1, to jsou ty výzvy, League, to je vlastně, můžete dát United Liga. Turnaj, to není liga. Tak League je liga. No jako jo, vlastně jo, je to United liga. A tady toto je úplně novinka, toto je na mistrovství světa 2014 v Brazílii. A když si uděláte týmňáky, tak třeba prostě můžete vyhrát, tady můžete vidět iPad Air 128 GB. A samozřejmě pokud vaše země vyhraje jenom, tak můžete získat i 5000 Go Stars. Čím více hvězdiček, tak tím je to lepší, ale zase ty země nejsou tak dobré a tak no. Takže to je asi z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám to dneska... A co toto? No to jsem ještě neřekl, takže toto jsou takové jako kdyby... Pokud si přidáte přátelé, tak tady vidíte, jestli je online nebo není. Tady můžete vidět, mám celkem dost přátel, 17, což je hodně. A ještě tady mám 24, kterým jsem fanoušek. Takže tady máte potom jako kdyby informace a úkoly, co jste udělali, co je novinka a tak dále vlastně. Tady můžete vidět, si můžete psát zprávy z manažery, tady jsou ty výzvy a toto je vlastně pozví kamaráda a potom získáš, třeba když budeš 17 úroveň, tak získáš promo balíček nesměnitelně. Dále tady FAQ, to je vlastně otázky, nebo otázky, odpovědí, podpora a tak dále. Takže já si myslím, že jsem to vysvětlil všechno. Doufám, že se vám to tady dneska líbilo a jestli se vám to líbilo, dejte like. Jestli se vám líbí celý náš jestli se vám líbí celý náš kanál, dejte odběr. A sdílení vám taky cenové. Takže my se s vámi dneska loučíme a zatím teda zdár. Jo, ahojka. Tak to je můžu to Tak teďka to všechno ukončí. Takže stop.